teda tak mě napadlo, kamarádi, že jsem vám ještě netočil vůbec interiér nebo ani exteriér tady téhleté A3, kterou tady máme v podstatě modelový ročník 2007 nebo 2008. Jedná se o 2 litra naftu, aktuálně teďka po velkých servisních výdajích. A to se zase jedná o to auto z programu Auto na objednávku, který v podstatě bylo jedno z těch prvních vlastně 2 roky zpátky, kdy jsme začali dělat objednávky a vykašlali jsme se v podstatě na jakýkoliv sklad, na nějaký skladový zásoby a tak, takže prostě jsme tenkrát vlastně Klučinovi dovezli tady tuhletu A3, 2 litr, 200, týká aktuálně, už to má randál kilometrů, že prostě s tím prostě ty 2 roky jezdil, takže 245 na budíku a to auto je prostě dobrý po všech směrech, no, zvenku kosmeticky velice pěkný, koroze žádná, škrábance úplně tam minimálně akorát na nárazníku, ale to se prostě to dokážeme ještě v rámci té ceny klidně i spravit. No a aktuálně vlastně tady tohle to by mohlo být auto, který může být klidně jako pro vás na prodej. No, máme to akorát na Vazoši vlastně a nikde jsme to nedávali. Jsou tam nové rozvody, je tam nová spojka s dvouhutovým setrvačníkem, jsou tam spravené brzdy, jsou tam dvě sady vlastně kola tam jsou akorát jedny vlastně hliníkový originály a k tomu jsou ještě na těch jsou úplně nový zimní pneumatiky. No a v kufru vlastně jsme vozili nějakou dobu ty úplně nový zimní, no, takže teda úplně nový letní, omlouvám se, to aktuálně to je na zimních, proto taky tak tady takhle hůčí to auto. No a tady se teda jedná o 2-litrový 8-ventil, o 103, která jako je velice hojně jezdí a úplně snad ve všem a furt se to prostě točí takzvaně. Já s tím zítra akorát letím do Plzně, na otočku pro děcka, protože to je taky takový koráb, který teď na tom musí zaplatit dálniční známku. Já se tam postavím asi na to parkoviště, jak tady kolega odjede a zaplatím dálničku a letím tam, no. Takže to jsem ani úplně zapomněl, že tady tohle to vlastně máme jakože na skladě, no. A je to v podstatě jako výborný auto, jo. Dvouzónová klimatizace, vytápěné sedačky, ESPčko, kontrola tlaku v pneumatikách, tady tohleto originál dvoudinový rádio jako z navigací, ale tady tu navigaci v tom jako nikdo nepoužívá, to by musel být fakt jakože masochista, tak aby to používal. Když se to vyčistí to auto, tak to bude, myslím si, že docela pěkný a pro někoho jakože úplně na začátek, na takový naučení, a myslím si, že hodně, hodně dobrý, no. A jak povídám, houby na to, když s tím budete jezdit jak lidi, tak s tím budete jezdit prostě dokonce po 6 litrů nafty. Teďka aktuálně, že tam teďka je MFA 1, což je vlastně krátkodobý průměr a na tom dlouhodobým se potom podívám, tam je 6,5, jo, jako to jako nic není, ta A3 zase není jedna z těch úplně nejlehčích aut, ale je to škoda vám to vůbec jako neukázat, no, takže jakmile potom zastavím, nebo jakmile si teďka koupím tu dálničku, tak vám to ukážu, abyste viděli, jak to vypadá. Je to modelový ročník 9. měsíc 2007, jedná se teda o tu 103, no a jsou k tomu dva klíče, centrál, dálka, že jo, logicky, tak to všecko má, odmrazování zrcátek takhle na zimu. I to v originálním stavu, jak zastavím někde, kde nebude vyloženě foukat, tak vám to ukážu za chvíličku. Takže tady takovouhle krásnou audinku tady v podstatě máme, úplně jsem na to zapomněl, no. Jak povídám, teďka to je akorát špinavé, já se ještě zajedu umýt na vapku a ukážu vám to hnedka potom zase v tom druhém záběru, jak to auto vypadá, když to je čistý, no. Ale jedná se o tu perleťovou šedou titan metalízu, je už to má ty krásný světla a povídám, umyju, ukážu za chviličku. Tak teďka se akorát musím zaplatit dálničku na to. Tady máte vínko, kdyby to chtěl někdo nudně prolustrovat. Tak dálničku máme a jdeme to teďka umejt. Já to vždycky nechám nastartovaný jak frajer někde, tak budu doufat, že mi to nějaký lobotom jednou nezebere. Ještě taková jedna věc, která nastala. Já jsem se rozhodl v podstatě smáznout ty videa s těma Ačkama a Sama. Mám k tomu pár nějakých pádných důvodů, který tady asi nebudu vysvětlovat, budou vysvětleny někde v dalším možná videu, někde až ke konci. Nebude to prioritně něco, co by vás takhle mělo zajímat, co by vás jako mělo nalákat jako takový clickbait na to video, ale prostě už to mám plný zuby, vole, takže aby mě volali lidi a psali prostě a výhružně SMSky a všecko možný, vole, že jsem si dovolil natočit, vole, tam něco v bazáru na 10 minut, ten reálný stav, tak už konec, kluci. Tak, zajedeme si to umýt tady
na myčku k Dubovi. Tady tam bude první já, perfekto. No a posledce si musím zajet ještě někam koupit nějaké čistící věci, protože musím umýt to sklo, který je zaďabaný, kdyby tady někdo opravdu Bůh ví co dělal. Takže koupíme zase nějaký, já tam nemám rád moc takový ty mokrý halírky na to, jako se týče tady tohoto skla v interiéru, až tady vidíš, že to je taková malinká ťupka v černým skle zrovna. Nevím, jestli tvrdí, že to je v zorným poli, je to prostě no, je to pod zorným polem, ale je to otravný, ale tak to tam asi taky jsme schopni vyměnit, to nemáme problém tady s tímhletím. A jak ono to bude, tak vám to ještě natočím zvenku, jak je to pěkný to auto. Tak je to prostě stará A3, no, takže 2007. Co bychom potom v podstatě chtěli? Mohl jsem jet na Michelinku, tady na kartáče, ale to byste mi zase hejtovali všichni, že jezdím tady s těma levnýma autama na kartáče, což jezdí jako spousta lidí, ale my to dneska dáme si skluzavku tady u Duby a pokusíme se tam rozsekat se tam na tom zmrzlým, protože, no, i když dneska už je plus 5 stupňů, tak by to mělo být možná v pohodě, no. Co se týče sedaček, to je hrozně pohodlný, ono to má tady tyhle ty anatomické sedačky s tím dobrým bočním vedením. Jo, sedačka výškově stavitelná, logicky u tady tohoto. A hrozně pěkně se s tím jede, fakt. Uvidíme, za kolik udělám zítra ten rekord, no, těch 800 km, jestli nám to spadne někde prostě okolo těch 6. Já počítám na té dálnici, bychom mohli jet, pokud pojedu stále nějakých prostě 140, 150, tak bych se mohl dostat někde prostě taky k 6 až 4 litrům, no, na tu velkou dálku. Uvidíme zítra. Tak už tady skoro budeme. Já právě na tady tuhletu myčku k Dubovi jezdím hrozně moc rád, protože proč? Protože tam prostě nejsou kolony lidí, nejsou tam prostě zástupy lidí takových těch psychických umývačů, ne psychických, takových těch labilních umývačů, který tam prostě dokáží šplíchat 27 minut prostě na jedno auto, který je tak jako průměrně znečištěný a rozčilou tím ostatní, který by velice rádi umyli to své hodně prostě zasviněné auto, jako je offroady, až tam prostě stojím offroadem a mám to prostě zaházený až povrch, tak úplně já úplně rostu, když tam vidím ty lidi, jak prostě tam dokážou furt šplíchat na to stejné místo. On neví, jestli to má čistý nebo to má špinavý, ale prostě furt tam šplíchá jak idiot. Šplíchá, ale to je jako u nás, to je jako na Moravě. No. Jsou tady dvě auta, jeden foch je prázdný, tak jdeme na to. Tak našel jsem po kapsách akorát 10 koruny, takže to nebude žádná hitparáda, kluci, no ale dáme tam první a dáme si tam rovnou mikroprášek a jdeme na to. To bude krásný auto. Tak vždycky je super to ukazovat takzvaně za čerstva. Tak teďka tady aktuálně máme ten stav toho auta po umytí. Leskne si to, kluci a holky, jako psí koule takzvaně. Velice hezký auto. Tu krytku jsme tam sundávali z toho odvodu. Když tam došla baterka, tak jsem si to vlastně táhl na vlek a pak až jsem teprve tam tu baterku nasadil u nás. No. Jinak je to velice pěkný stav toho auta. Můžu to ukázat z toho interiéru. Akorát se to potom vysaje a bude to pěkná A3. Bez poškození sedadel, bez prosezení na sedadlech, bez poškození plastů, nic tady nevrže, nemlátí a tak dál. To je dobrý kousek. A jdeme si teda pro ty zbývající čistící věci. A vás teda čeká cesta akorát na druhou benzínku. Pardon, někde klíčky vytáhneme. No a každopádně platí, že kdo by chtěl ještě tady tyhle ty klíčenky, co máme, tady aktuálně vytištěny, máme jich asi 200. Jsem se fakt snažil to vytisknout, tak aby to bylo pro vás, jako pro fanoušky. Start úplně bez problémů, teplej, studený. Nadrc, povídám, nový rozvodák, nová spojka. Jedem to dočistit, ať zítra můžu vyrazit bez problémů a nemusím mužourat skrz nějaký zasviněný sklo. Tak, zajedu si teďka ještě po dálnici, jelikož mám teda dálničku na Starou Ves a ve Staré Vsi si ještě nakoupím nějaký pítí na zítra a něco takhle jakože na zobnutí takzvaně, protože tam mají hrozně dobrý věci. U
úplně nečekaně, no a k tomu teda ještě koupím nějakou tu chemii na to sklo, dočistím si to a tím dnešek asi takhle jako pro vás nějaký zase video z toho běžného dne, netvrdím, že pracovního, ale jako víkendového by vám takhle asi mohlo stačit, takže vás takhle ještě jednou všechny pozdravuju a jsem hrozně moc rád, že se vám tady tyhle ty videa v podstatě líbí, no. Jo? Pokud by někoho zajímalo, co mi tady zase svítí na tom, tak konkrétně tady svítí osvětlení SPZ. Tady, když to prostě umíš, tak s tom dělá, co chce na tou SPZ-ku a to teďka tady v tom mrazu nebudu rozdělávat, to teďka není podstatný pro tu jízdu. Jak to točí u té dálniční rychlosti, na ten šestý rychlostní stupeň se můžeme podívat aktuálně teďka. Já počítám tak těch 2500 otáček, tak teďka máme nějakou dálniční rychlost, aktuálně teď a 2000, vidíte kolik, jo? Takže v pohodě. A má to dost sil na to ještě, aby to akcelerovalo, když se takhle podíváte, fakt to jede docela hezky. No a za takzvaně houbí hrušek, jak se povídá u nás. A jdeme, zkusíme tady maximálku, ne, ale ukážu vám, jak to krásně na trojička jede. No, myslím si, že se s tím můžete projedit jako v celku svížně po té dálnici, že se nemusíte bát, že byste to nějak unavili, to auto. To šestí gang je dobrá věc u tady těch naftiáků. Ty fábě, co máme s těma pětikovatama, ty 1.9, to je takový prostě, že to fakt honí, že už opravdu z toho vždy má ještě poslední síly a tady to má ještě fakt od těch 2500 otáček sil na rozdávání. No a zítra 800 kiláků to dá asi takhle. Dobrý. Tak A3 máme dočištěnou a teďka aktuálně si tady akorát nachystám potom na nějaké natočení, aspoň na nějaký úvod toho videa s Alhambrou dovezenou, tak se to dám ven a tím se s vámi asi pro dnešek takhle kluci a holky rozloučím. A uvidíme se zase někdy u dalšího videa. Myslím si, že jako další následující video bude 100% video tady s touhletou nádhernou Alhambrou. To vše, mějte se krásně, užívejte si volného dne a uvidíme se jindy. Pokud vás to baví, tady takový videa, pokud se vám to líbí a zajímá vás to, tak 100% můžete dát nějaký odběr našeho kanálu, palec a tak dál. Chystá se pro vás teďka aktuálně soutěž o auto, chystá se pro vás soutěž o 206, takže máte možnost u nás zadarmo vyhrát auto, takže to je taky taková jedna velká věc, kterou chystáme na tento následující rok. Mějte se hezky a děkuji moc krát za jakoukoliv podporu u těchto videí. Čau. No, když jsem tady, tak vám to aspoň ještě můžu ukázat zvenku, abyste viděli, jak takový model 2016 od Seatu Alhambra, což je tady tohleto velkoprostorové MPVčko, jak tady tohleto vypadá. Takže... Tak. No a víc uvidíte v dalším dílu. Ahoj.